Pro nesubstanční teistickou filozofii bude otázkou nejen vyjádřit sebestvoření Boha, ale i jeho přítomnost ve světě. Nesubstanční Bůh není. Druhá skutečnost. Takovou byl v substančních modelech, kde pak buď byla tato dichotomie řešena ve směru absolutizování Boha a negování světa, čímž vznikalo ono monstrum Boha filozofů a svět jako iluze, nesvéprávný jev, nebo se v praxi substanční model dualisticky rozpadal. Nesubstanční Bůh ale není ani panteistický Bůh, jeho přítomnost ve světě a jen ve světě neznamená jeho identifikování se světem. Je to spíš duše světa, což je ovšem příliš básnický a neexaktní termín i pro nesubstanční teistickou filozofii, ale chci se vyhnout termínu princip, který ještě více nesedí Slyšel jsem renomovaného teologa hovořit při výkladu o biblické zprávě, o stvoření, o oslovujícím slovu. To by mohlo být ono. Jen je třeba pochopit, že toto oslovující slovo mluví k různým úrovním světa různě, k nám jinak, než k motýlům, ale i k nim mluví. To, co se nám jeví jako oslovující slovo, jeví se na jiných úrovních jinak, ale nemůže se to na nich nejevit. Nemůže to na nich nepůsobit, neoslovovat. Dále je tu otázka, že Bůh, toto oslovující slovo, je subjekt a nikoli to metafyzické substanční, absolutně dokonalé monstrum identity subjektu a objektu. Z tohoto metafyzického substančního hlediska je subjekt ipso facto nedokonalý. Bůh je dokonce v takové míře subjekt, že je s ním možný vztah já a ty. Je to takový subjekt, který zná partikularia a je schopen starat se o ně. Nesubstanční ateistická filozofie předpokládá mnohé z toho také jako relevantní, i když ontologická realita nebývá chápána jako inteligentní subjekt, přesto může při její vysoké míře strukturovanosti vyplynout i cosi jako braní zřetele
particularia. Nebo bude snad jednou další filozofie zkoumat, nestává-li se ontologická realita samovzniklá jako podstatně jednodušší struktura svou stále hlubší strukturací inteligentním subjektem, podobně jako se z améby vyvinul nakonec vědomý člověk. Bůh není předmětný, nemůže tedy být identifikován ani s ontologickou realitou, ani tehdy dokonce, kdyby se vyvinula inteligentní subjekt. Je to však přece třeba jasně říci. Nepředmětnost a nesubstančnost jdou však spolu lépe dohromady než nepředmětnost a substančnost. Mohlo by se nesubstančním teistickým filozofům podařit za těchto okolností vyjádřit povahu nepředmětnosti Boha lépe, než se to dařilo doposud, že Bůh promlouvá ke světu, je z hlediska nesubstanční teistické filozofie zřejmé, že k lidem promlouvá dokonce inspirovaném textu. Není protimluvné, že dokonce se masivně vtělí. Není absurdní. Je to však všecko třeba znovu formulovat, ať si to zajisté nejprve vyříkají křesťané se svými kamarády, šivajisty, višnuisty, muslimy, judajisty a tak dále. Ale jsou to otázky relevantní nejen pro nesubstanční teologii, ale i pro nesubstanční teistickou filozofii. Může operovat tajemstvím filozofie i teistická. Už podstatně méně. Není třeba chtít prohlašovat, že filozofie a priori nepřipouští žádné tajemství. To by nebyla filozofií, ale služkou přírodních věd nebo totalitních režimů. Je však třeba užívat tajemství jako šafrán. Určité věci nelze chtít násilím vrážet do Prokrustova lože racionality. Rozum zajisté není absolutním kritériem pravdy a života, ale filozofie se emancipovala jen takto. To jest užíváním racionálních kritérií. Na to nelze zapomínat. Jinak by filozofie přestala být k užitku jen při plném partnerství. Může filozofie a teologie něco dokázat. Filozofie a teologie
Mají z části odlišné nástroje a obojích je potřeba k lidské práci. Ateista hledá pocit jistoty. Ateista po něm zajisté rovněž touží, ale do značné míry. Možná, že zbytečně se bojí, že by ho to vedlo k laxnosti. Dává přednost nejistotě jakožto otevřenému postoji. To je jeden z lidských přístupů, které musíme respektovat. Stejně jako naopak respektujeme touhu po jistotě. V nesubstanční filozofii i ateistické je umožněno mít větší zdůvodněnou jistotu než v substanční filozofii deterministické, teleologické nebo dokonce predestinovaném světě je hodnota lidského životního usilování hluboce devalvována, ne-li přímo anulována v nesubstančním vidění světa, které poznává skutečnost jako negentropickou. Jsou daleko hlubší záruky, že aktivita a tím i etika nebudou nakonec suspendovány. Filozofie. Zvláště ateistická filozofie bude hledat v nesubstančním pojetí skutečnosti i možnost, že zde existují poukazy na budoucí eschatologický čas, že skutečnost nese určité eschatologické parametry v sobě. To zkoumat a hledat je povinností filozofie a ne její opovážlivostí. Filozofie, která odmítne něco zkoumat a jen buď věří nebo nevěří, nedostává své povinnosti. Jako filozofie v některých východních systémech se dokládá, že milost není nějaký iracionální jev, že je zde neustále po ruce, stále přichystaná kohokoliv z nás podepřít. Jakmile jen trochu se k ní obrátíme, to je vážná věc. Uvážení pro nesubstanční ontologii, teistickou i ateistickou.